jasný, to se nabotává na vrtule. Ti čerpadel, u všeho. Proto je už pohotovost evakuace. Hladina obou řek bude pravděpodobně v našem městě ještě mírně stoupat. Lokalita Lepičák, zahrádkářská kolonie a garáže u zastávky. Dojde postupně během dne k rozlévání řeky Lužnice. Řeka Lužnice by měla kulminovat ve večerních hodinách. Aktuálně je zaplavena a není důležitá cesta od garáží u zastávky podél železničního koridoru k Pískovnám. A také cesta Třeboňské silnice kolem Jeruše do Vlkova.